Oasis – bezdrátový domovní systém. Z geniálního nápadu vychází i dokonalý český produkt firmy Jablotron. Její domovní systém Oasis je založen na spolehlivé bezdrátové komunikaci. Jablotron byl už od svého vzniku průkopníkem bezdrátové techniky a tak dnešní Oasis těží hlavně ze znalostí a zkušeností plynoucích z několika generací předchozích systémů, kterými se Jablotron dokázal prosadit. Systém je vlastně stavebnice podobná Legu a z jejich prvků lze vyskládat libovolnou sestavu. Mozkem systému je ústředna, která má modulární architekturu, takže ji lze nakonfigurovat takové vlastnosti, jaké potřebujete. Ústřednu napájí síťový zdroj a zálohovací akumulátor. Ti, kteří svou lásku k instalaci kabelů preferují nade vše, si mohou zapojením modulu drátových vstupů vytvořit svého favorita. Pro komunikaci s bezdrátovými prvky v domě je určen rádiový modul, který vás naopak kabelů zbaví. Drátové a bezdrátové prvky lze v Oasisu libovolně kombinovat. Pro spojení s okolním světem se do ústředny osazuje komunikátor. Můžete si vybrat komunikaci GSM sítí, klasickou telefonní linkou nebo internetem. Informace ústředně poskytují snímače. Detektor osob reaguje na tělesné teplo pohybujících se lidí. Pokud jej namontujete na stěnu, lze výměnou čočky určit, jaký prostor má být hlídán. Vyrábí se také provedení určené k montáži na strop. Nejdokonalejší verze pohybového detektoru obsahuje také kameru s bleskem. Tento detektor nejen indikuje pohyb, ale pořizuje sérii fotografií toho, co se děje. Snímky pak okamžitě předává uživateli a nebo hlídací agentuře. K dispozici jsou i detektory pro hlídání venkovních prostorů. Zatímco vnější pyrsenzor reaguje na tělesnou teplotu, infrabariéra detekuje zastínění neviditelného paprsku. Na rozbití skla upozorní akustický detektor. Reaguje na změnu tlaku vzduchu v místnosti následovanou zvukem tříštění skla. Pro většinu místností je však téměř ideální kombinací detektor pohybu osob a rozbití skla v jednom. Toto řešení je nejen levnější, ale také ohleduplnější k interiéru. Magnetický detektor sleduje otevření dveří nebo okna. Vyrábí se také v ultratenkém provedení, které lze zabudovat dovnitř okenního rámu, takže detektor zůstává skrytý. K prevenci požáru je určen detektor kouře, který reaguje na zplodiny hoření. Před výbuchem umí varovat detektor úniku plynu. Kromě poplachového signálu poskytuje i výstup pro automatické uzavření přívodu plynu. Kouřové a plynové detektory mají zabudovanou sirénku a při nebezpečí varují i přímo na místě. Oasis může střežit i auto zaparkované před domem. Stačí k tomu malý vysílač zapojený na výstup autoalarmu. Vysílač navíc umožňuje ovládat z auta na dálku jiné spotřebiče, například zablikáním světelné houkačky otevřete vrata do garáže nebo parkovací závoru. Auto bez autoalarmu může Oasis hlídat i tak, že do interiéru vozu jednoduše umístíte bezdrátový detektor pohybu nebo rozbití skla. Prostě Oasisu nic neunikne. Tísňový poplach lze vyvolat určeným hmatem na klíčence. K dispozici je i osobní tísňové tlačítko, které lze nosit na ruce jako hodinky, případně jako přívěsek kolem krku. Instalovat je možné skryté plošné tísňové tlačítko. To nalezne uplatnění zejména v obchodech a tam, kde se pracuje s penězi. Jako tísňový hlásič může posloužit i bezdrátové zvonkové tlačítko. Prostě Oasis vás nenechá v tísni na holičkách. Postrachem zabezpečovacích systémů jsou falešné poplachy. Pád květináče nebo pohyb záclony u nedovřeného okna dokáže aktivovat detektor. Oasis si s tím ale poradí. Stačí zapnout potvrzování poplachů. V takovém případě se aktivace prvního detektoru zapíše do paměti a systém čeká, zda poplach potvrdí jiný detektor. Tím se eliminuje riziko nežádoucích poplachů.
Potvrzování se uplatňuje jen na příznaky vloupání, nikoli na požár, sabotáž nebo tísňový signál. OASIS se ovládá a nastavuje pomocí klávesnice. Při montáži se pojmenují jednotlivé detektory a systém pak komunikuje s uživatelem srozumitelně v českém jazyce. Klávesnice je k dispozici jak v drátovém, tak i bezdrátovém provedení. Venku lze instalovat klávesnici odolnou proti povětrnostním vlivům, která může ovládat hlídání, ale v praxi se nejčastěji používá pro otevírání dveří, garážových vrat a podobně. Z každé klávesnice můžete OASIS ovládat zadáváním svého kódu nebo jednoduše přiložením bezdotykové karty nebo čipu. Systém lze též snadno ovládat bezdrátovou klíčenkou. Na výběr jsou různé barvy a tvary plastů a výměnou krytu lze dokonce měnit i počet vyvedených tlačítek. Lze tak získat klíčenku, která jen zajišťuje a odjišťuje, případně jinou, která má více požadovaných funkcí. Další způsob, jak ovládat OASIS, nabízí mobilní telefon. Buď si z něj do svého systému zavoláte a pak používáte klávesnici telefonu podobně jako klávesnici systému, nebo pošlete některou z příkazových SMS. Jinou možností dálkového přístupu je internet. Prostě OASIS poslechne svého pána, ať už se ozve jakkoliv. Kromě hlídání může OASIS ovládat různé spotřebiče v domě. Buď je přímo připojíte na výstup ústředny, nebo jednoduše použijete bezdrátové reléové moduly. Lze tak na dálku ovládat světla, zapínat zavlažování trávníků, zatahovat žaluzie a nebo třeba otevřít garáž. K ovládání se přitom nabízí celá škála způsobů. Od stisku klávesy nebo zadání kódu na klávesnici přes tlačítka dálkových ovladačů až po mobilní telefon a internet. Znáte jiný systém, který vám umožní otevřít parkovací závodu prostým prozvoněním z vašeho mobilu? Mimořádně zdařilou podporu poskytuje OASIS pro řízení topení. Bezdrátové termostaty umožňují udržovat požadovanou teplotu v domě. Stačí jen namontovat termostat do místnosti a k topidlu zapojit bezdrátové relé. Nastavení teploty je ale jen zlomek toho, co OASIS umí. Dokáže přepnout topení do úsporného režimu, pokud otevřete okna nebo dveře. Mobilem si můžete dálkově zapínat a vypínat topení a i při vypnutém topení systém automaticky temperuje, pokud hrozí nebezpečí mrazu. OASIS vám pošle varovnou SMS-ku, pokud se topení porouchá a hrozí zamrznutí. Může vás ale naopak varovat, pokud teplota v místnosti překročí nastavenou mez a ohrozí například provoz serveru. Prostě z OASISu budete mít ten správně hřejivý pocit. Kromě lokální signalizace umí OASIS hlásit informace na dálku pomocí komunikátoru umístěného v ústředně. Lze využít mobilní síť GSM, internetovou síť LAN anebo klasickou telefonní linku. Všechny nabízené komunikátory jsou schopny předávat informace jak na mobilní telefon uživateli, tak i na pult centrální ochrany. Prosím, uvědomte si, že pouze vyvedení signálu na profesionální pult je skutečným řešením ochrany objektu, protože sebelepší zabezpečovací systém bez včasného zásahu na místě se může minout účinkem. Všechny komunikátory umožňují dálkové ovládání OASISu z mobilního telefonu. Chcete-li k systému přistupovat také přes internet, ať už jako koncový uživatel a nebo jako servisní technik, potom doporučujeme použít GSM nebo LAN verzi. V praxi se nejsnáze aplikuje GSM komunikátor, protože nevyžaduje připojení žádného kabelu. K systému OASIS je dodávána SIM karta se zaváděcím střežením celorepublikovým pultem centrální ochrany na 6 měsíců zdarma. Prostě OASIS je vám k dispozici kdykoliv a kdekoliv. Nastane-li v systému poplach, může ústředna aktivovat sirénu. Připojit lze klasické drátové sirény, ale mnohem snadněji se instalují bezdrátové. Vnitřní bezdrátová siréna se napájí ze sítě a při poplachu se snaží zvukem vypudit pachatele. Přitom mu nedává žádné vodítko, kde je mozek systému. Tato siréna funguje i jako bezdrátový zvonek nebo gong, který reaguje na otevření dveří či aktivaci detektoru.
Kromě toho vás může upozornit pípáním na odchodové či příchodové zpoždění během ovládání systému. Pokud ji pachatel vytáhne ze zásuvky, siréna odvysílá sabotáž. Vnější bezdrátová siréna nevyžaduje žádný přívodní kabel, protože je napájena speciálním litiovým článkem s životností až 5 let. Vnější siréna také funguje jako předsunutý detektor. Pokud ji někdo poškodí, vyvolá poplach v systému. Bezdrátová koncepce umožňuje rychlou a šetrnou montáž. Spolehlivý rádiový protokol brání pokusům o kopírování, napodobování nebo rušení signálu. Pracovní dosah prvků je na volném prostranství až několik set metrů. Pro vhodné umístění prvků v domě má systém funkci měření kvality signálu. Tak lze zjistit spolehlivou funkci prvků po instalaci i při změně komunikačních podmínek. Oasis průběžně kontroluje všechny své prvky. Může jich být až 50 a pokud se objeví nějaký problém, například se přiblíží vybití baterií, oznámí to včas uživateli nebo servisnímu technikovi. Životnost baterií ve většině prvků Oasis je 3 roky. Některé bezdrátové periferie mají vstupní svorkovnici pro připojení klasického drátového senzoru. V praxi to znamená, že například klávesnice namontovaná u dveří může hlásit jejich otevření a tím ušetří instalaci dalšího bezdrátového detektoru. Systém je schopen rozlišit až 50 různých uživatelů, kteří jej ovládají pomocí přístupových kódů nebo čipových karet. Pro vyšší bezpečnost lze dokonce použití karty podmínit zadáním kódu. Další uživatelé umí Oasis rozeznat podle signálu z jejich klíčenky. Díky tomu, že systém ví, kdo jej ovládá, je také schopen evidovat, kdo a kdy do objektu přišel nebo z něj odešel. Nastavit si můžete i to, že vám Oasis pošle SMS-ku, když odchází dítě do školy, když se manželka vrací domů, ale třeba také, když k vám nečekaně zavítá tchýně. Prostě Oasis je vaším spojencem v každé situaci. Funkce částečného střežení je k dispozici pro hlídání rodinného domu. Poté, co se vrátíte a zaparkujete auto, můžete garáž zajistit a volně používat zbytek domu. Večer před spaním rozšíříte zajištění na celé přízemí. Ráno při odchodu zajistíte dům celý. Úroveň zajištění lze snadno zvyšovat stiskem jediné klávesy. Pro rodinné domy je určena i funkce garážových detektorů. Je to vlastně automatika, která rozezná, zda odjíždíte z domu autem. Pokud ano, tak vám prodlužuje odchodové zpoždění po dobu otevření garážových vrat. Tím získáte potřebný čas pro vyházení sněhu v zimě nebo pro připevnění kol na auto v létě. Oasis lze také rozdělit na 2 nezávislé části. Chová se pak jako 2 samostatné systémy. Této funkce lze využít, pokud v domě sídlí 2 různé firmy nebo v něm bydlí 2 rodiny. V tomto režimu lze střežit i společné prostory, které se hlídají pouze, když jsou obě samostatné části domu zajištěny. Stav systému přehledně zobrazuje klávesnice. Ta vás dokonce může informovat o tom, kde máte otevřená okna, pokud si tuto informaci přejete. Vše je uděláno tak, aby ovládání bylo jednoduché a intuitivní. Systém si podobně jako moderní automobily hlídá potřebu roční servisní kontroly tak, že vás nejen včas upozorní, ale dá také na dálku vědět servisnímu technikovi. Prostě na Oasis si lehce zvyknete i bez složitého manuálu. Pro náročnější uživatele je k dispozici počítačový program určený ke správě a nastavování systému. Stačí si jen propojit ústřednu s počítačem, drátově či bezdrátově. Majitel může z počítače svůj Oasis ovládat, číst paměť událostí nebo nastavovat přístupové kódy a karty pro jednotlivé uživatele. Instalatér dokáže tímto programem pohodlně celý systém konfigurovat, včetně přiřazování bezdrátových prvků a editace informačních textů. Snadno v něm vytvoří přehlednou dokumentaci k celému systému. Z počítače lze systém ovládat a nastavovat také dálkově přes internet. V takovém případě potřebujete jen obyčejný prohlížeč webových stránek. Pro internetový přístup musí Oasis obsahovat GSM nebo LAN komunikátor. Před prvním přístupem je také nutné Oasis registrovat na přístupovém serveru a potom se do svého systému připojíte klidně i z internetové kavárny. Webový přístup opět rozlišuje 2 úrovně, uživatelskou a servisní.
Proto, aby Oasis spolehlivě fungoval, musí být instalován technikem, který má příslušný certifikát výrobce. Tím je garantováno, že bude instalace provedena profesionálně a navíc získáte prodloužení záruky na 5 let. Seznam doporučovaných montérů naleznete na webové stránce Jablotronu. Pro servisní techniky pořádá Jablotron pravidelná školení, na kterých jsou doplňovány a testovány jejich znalosti. Školením ale podpora z Jablotronu nekončí. Montážním technikům je poskytováno non-stop poradenství, takže pokud se dostanou do problémů, mají se na koho obrátit. Jablotron však technikům i uživatelům bedlivě naslouchá a na základě jejich návrhů a připomínek své výrobky vylepšuje. Máte-li zájem, zveme vás do diskuzního fóra Oasis na internetu.